Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry The Final Station. Finální stanice, hele, já se tu tady podívat ještě, než začnu pořádně mluvit. Zde máme tuhle oblast, my jsme tady někde, jako... Rail Factory as Classified. Tady bylo Oil Platform, tak to bylo rafinérie nějaká, ne, továrna. Tady máme tohle. Já nevím, jestli musíme jako projet všechno. Já si nemyslím, že musíme projet všechno. To není... to je jako kompletně trať, ale pochybuju, že pojedeme všechno. Rozhodně já nemůžu... Nebo je to náhodně, kudy jedete, každý průchod tou hrou třeba. Co já vím, ale přijde mi, že já neovlivňuji, kudy jedeme. Rozhodně si nevybírám. Tak, co vy tady? Darn, krvácí, oh my god, můj bože. Zafačoval jste tu ránu? Ano, ten krvácí pěkně, tenhle má hlad. Potřebuji doktora. Ale tamta je hladová, to je důležitější. Obávám se, že najdeš jenom, že ho najdeš jenom v tom, ve městě, v metropoli. Máme tam zprávu, potřebuji doktora, no my, jasně, tady máš to. Možná jestli vojenská stanice ještě stojí, ne. Potřebuji do metropole, do města, ok, počká, tady mám rozhovor, někdo volá, Rafe spal. Co chceš, Rafe? Vypadá to, že tohle je konec, co se stalo, došlo nám palivo, nemůžu pro tebe přijet. Oh shit, já vím. Jenom jsem se chtěl omluvit. Když jsi tady začal pracovat, byl jsem na tebe moc přísný. Snaž se dojít do... Ježi, přestaň to posouvat do prčic. Snaž se dojít do nejbližšího města. What? A já to nedočtu! Hej, hro, přestaň mě štvát, ale... Jo, protože my máme tohle. Okej, hro, přestaň mě štvát. Já si chci užít ten skvělý příběh, který tady nabízíš. A ty mi to neumožňuješ. Počkej. Ty, já už se tam nedostanu, on je to... Ne. Ne. No, vy jste to tam zahlídli určitě, vy si to můžete zapauzovat a přečíst si to, co to tam psalo. Co tam bylo dál za zprávy, to já bohužel teďka nemůžu. Uprostřed hry. Ani jsem nestihl vyrobit náboje, což nemůžu ani teďka vlastně. Jo, dobrá, takže mám 18 nábojů, nebo 20 ná... ne, co, dva, co to je, 24 nábojů, 10 nábojů. Pes, jaký pes? Tady pes, štěká pes. Myslíš, že psa? Nějaká zpráva tady nikde? Žádná zpráva tady nikde? Počkej, tady něco. No, nějaký zvuky tu jsou, prázdné. Něco, šroubky, jídlo, o, jídlo, super. No, dík Davidovi, druhé zařízení, tohle je urgentní. Skválně kolik on chce. Wow. On nepotřebuje tolik pěstí. Tolik ran pěstí, ten velký přerostlý jídlo, whisky, tyjo, jídlo tady nacházíme ve velkém stylu normálně. To jídlo tady je fakt v hodně velkém množství, to je super. Tak, dezinfekce asi. Oh, wow, poklop dolů, ten bude spíš poklop pak nahoru. Oh, tam je nějaký Jouda. Možná tam bude schovaný rychlej, malej, to by bylo, oh, jestli to ta hra udělá, že tam je schovaný malej, rychlej. Udělal jsem kompromis. No, tady je malej rychlej, ok. Oh, jednou mě zasáhl, to jsem viděl, ale víckrát. Víckrát ne. Tohle se bojím trošku. Dvě rány do hlavy, je mrtvej, ok.
Dobrá, co tady tohle z toho? Můžu jít nahoru, ale nemůžu tady nic dělat. Mimochodem tohle je korejská abeceda, korejský písmo, takže... Co tady dělá? Oh, zápalnej Jouda. Prázdno, výborně. Musíme to oblést, asi nemusíme úplně. Ale nevadí. To sejmeme takhle. Počkej, co je tohle, co to můžu udělat? Počkej, stage 2. Stage 2, ale tady bylo, tohle to nešlo spustit. Tohle ne, to nejde zmáčknout. Tohle jde ale zmáčknout. Fáze 2. To znamená status hotovo. Předákový komentáře. RAM je nainstalován. Kontrolujte ty... damper, to je jako něco jako uzemňovač, nebo... Damper je tlumítko? Něco takového. Něco, co tlumí prostě něco. OK. Damper systém na fázi 3. Chovalo se to nějak divně včera. OK, dobrá. Ne, jsem se překlikl. To mělo být. To mělo být L-ko. Teda L-ko, pravý tlačítko. Teda E-čko, tak. E-čko, ne pravý tlačítko. Jak to uděláme, tyjo? Když půjdu sem... A, když to hodím... Tak je jenom zraním. OK. Musí být zraněný. Když člověk takhle couvá, tak on vás moc nezraňuje. Dobrá. Co tady je lidí? Teda lidí, no. Potvor, příšer. Tady nic, žádná zpráva. Já si vezmu radši brokovnici pro rychlej. Ah, shit. Výborně, tady můžeme. Fáze 4, status hotovo. Přáhkový komentáře, dieselový motor je nainstalován a vybavení je připojeno, všechno je připraveno k vyladění. Stále jsou zde problémy s manuální brzdou. Čili carriage mounting, což je jako připojení asi těch vozů. Zkontrolujte připojení vozů, nebo vagónů, řekněme. Tak. Jo, tady mi docházejí náboje už trošku. Zkusíme brokovnici teďka. Zasáhnu oba? Zasáhnu. Ale jenom jednoho zabiju. Pojď, to tebe umlátíme. Tak, výborně. Schválně ty, jestli dělám větší poškození na blízko s tou brokovnicí v ruce, protože on mlátí tou pažbou. Když to tady mlátí pěstíčkou, že jo? Si říkám, jestli náhodou nedělám větší poškození tou brokovnicí a tou pažbou. Má fáze 1, 2, 3, 4, 5 asi evidentně, všechno je to nějaký propojený tady. OK, tady máme klíč, jasně. A tady je, proč je tady zdržení? Proč je tady zdržení? Kovář nenechal žádné záznamy a my nemůžeme spustit masovou produkci, my bez něj nemůžeme spustit masovou produkci. Co jsou naše možnosti? No, zjevně je příliš zaneprázdněn stavbou ochránce. Takže já jsem připravil nějaký návrh pro vypnutí experimentální, pro vypnutí produkce experimentálního vlaku. A co na to David? Tři tečky. Dobrá, můžeme tady něco dělat ještě? Tady dělat už nic nemůžeme. Co dolů? Dolů jít samozřejmě můžeme. Ještě malá chodba, tady nemám úprk, kam uprknout. Uprchnout. Tady máme to.
Oh, tam něco. Proč tady štěká pes furt? Tady štěká pes nějaký. Oh. Se bude hodit možná. Náboje. 12 do pistole. Super. Děkuju. Tak, výborně. Já se půjdu podívat ještě zpátky, jestli jsem tady něco neprošvih, protože občas mi přijde, že jdu moc rychle a něco minu. Dobrá, tady nic. Ok, tady to vypadá, že to je v pohodě, asi tady nic není. Tak jo. Tady nic není, jdeme dál. Doufám, že bychom mohli stihnout dneska dvě lokace, ono záleží taky, jak tahle je velká. Tohle je to, stage z fáze... Vole jedna, asi status hotovo, předákový komentáře, základna je připravená, čekáme na schválení, ok. A tady ten malý šmejt lítavej, běhavej. Piu. Wow. No, ale nic mi nedělá, to je zvláštní. Dva náboje myslím, že stačí, ne? Do hlavy, jo, dva náboje stačí. Brokovnic už máme relativně málo, tak přijde mi, že je pravděpodobnější, že člověk nalezne náboje do pistole než do brokovnice, takže tady bych si mohl vzít ale tu brokovnici. Oh, počkej, tady bych si mohl vzít ale pistoli a zabít tohle šmejda. Jenom jednoho se nám podařilo zabít. Já nevím, jestli by mi to zranilo takhle přes tu plošinu. Byl zjevný, že v uzavřených místnostech ne. A. Jsem to přežil s tou brokovnicí. Ale tohle už nepřežil. Výborně. Stále teda mlátím pěstičkama, no já jsem už na to tak zvyklý, že si to neuvědomuju moc. Ale dobře, takže tady z fáze 3. Status hotovo, přidákový komentáře. Karkas, to je jako... karkas je jako mrtvola, ne? Nebo jako mršina, nebo tělo, nebo... Karkas je mršina, no, zdechli na mrtvé zvíře. OK, to je hotovo. A check the shaft fastening. Shaft? Není shaft jako převodovka? A to blbost. Nevím, nějaká tyč, to může být taky upevnění, třeba vím. To už začíná být taky moc asi odborný. Tomuhle zase tolik nerozumím. Wow, co je tohle? Tady dělají nějaký opancéřovaný vlaky, to mi trošku připomíná jak nějaký Snowpiercer nebo něco podobného. Zkusíme tu brokovnici mlácení. Jeden, dva, tři. OK, tři, hele. To možná jsme na něco přišli. Ale já ho nemůžu trefit do hlavy, co tímhle? No nemůžu, no, OK, fuck. No. Tak nic. Ha, tady to nějak podivně hučí. OK, fáze 4 status odložen nebo spožděn. Předákový komentáře, produkce je ukončena, všechna práce ve druhém zařízení je pozastavena, Belus AX02 reaktor má být umístěn do izolovaného kontejneru pro bezpečnost personálu. Čekáme na další instrukce. Třikrát pěstí. Teď dělali nějaký ten nový Belus, ten vlak. My máme taky Belus, ale já už teď si přesně nepamatuju, co to je za označení, ale 02 to je, nebo něco takového, že jo. Jedny dveře, druhý dveře, třetí dveře, doprčí zdíte si a dveřba do háje. What the fuck. Mrtvola a kód. Výborně. Tak, 4597, Frank Frost, ředitel ty továrny, tady tyhle z té Rail Factory Station. Fuck, jsem spanikařil. A já jsem se trefil do hlavy, to jsem ani nechtěl. Panika. Davide, chápu, ale nemáme jediný provozuschopný Belus zatím. Opakuji, poslal jsem jeden funkční vlak na sever pro zhodnocení a testy.
pošlu detailní zprávu, jakmile to pošlou ten vlak, jakmile pošlou zpátky. Nezajímá nás podpora tohohle projektu, který nikam nevede. Uvědomuješ si cenu, kterou jsme zaplatili, abychom získali tyhle reaktory z tisíců, kteří byli pro něj poslány, se jenom 7 vrátilo zpátky. Nemůžeme jen tak vyhodit. Zhodnocujeme náš zákaz, legislativní zákaz jakékoliv technologie z první návštěvy, z oblasti první návštěvy. No, oni mají nějaký legislativní zákaz používat jakýkoliv technologie z té oblasti první návštěvy. Je mi líto. Okay. Zajímavé. Oh, přeživší. Hello. Jak se vede? OK. Počkej. Co je to za vlak? To přece nemůže. To nemůže být. Ale je. Je to Belus. Je to moderní Belus. Jedeme. Stíneme ještě jednu zastávku. To by bylo, abychom nestihli. Tak, máme jídlo, máme lékárničky, 4597, čeká tady pes, který ho nevidím, což je škoda, protože bych ho vzal sebou, Belus 07, nevím, jestli to úplně ten vlak, na kterým tady pracovali, je to možný, vypadá jako stejně jak ta lokomotiva, co tam byla. Vypadá to stejně. Plechovka tam. Dobrá, tak, někde je tady na tom špatně, ty jsi na tom zatím docela dobře, jídlo. Jídlo a zdraví do prčic, ok. Jídlo. Já mám pocit, že oni vydrží bez jídla, ale nevydrží bez zdraví, že jo? Že když jim dojde zdraví, tak jsou kaput, ale když jim dojde jídlo, tak jim začne ubývat zdraví, pokud se nepletu. Nebo aspoň to mi přijde taky jako docela logický. No. Fuck! Ok. Prčic, I think they found someone to praise. Někoho, kdo ho nahradil, ale koho to jsem nestihl, protože by tady umíral. Ale on byl ten první inženýr. Někdo, kdo byl ten první inženýr. OK. 6 voltů tady. Armand White, syn velkého Vermonda Whitea, vede zemi. Vládne zemi dokonce. OK. Thorntonovi synové jsou taky zaneprázdnění prací. Myslím, že starý David může být snadno nahrazen. Kde je starý David? Je to náhoda, že tyhle pitomí blokery... Co? Potřebuješ doktora? Radši jo, OK. Jsou vyrobeny společností, kterou vlastní syn Thomase Smitha. Byly instalovány kvůli nehodě na něčem. To jsou jenom dohady. Jsou jenom historky. Všechno si vymysleli. 2000 mrtvých jsou taky vymyšlený? Mohlo se tam stát cokoliv, jsi moc mladá. Nevidíš, co se skutečně děje. Přesně vidím, co se děje tobě. OK, dobrá, zajímavé. Žádná zpráva dneska. Já jsem si chtěl vyrobit věci do prčic. Do háje zelenýho. Já nemám náboje skoro žádný tady. Už sebou. No nic. Mám 7 nábojů do brokovnice a 16 nábojů do pistole. Musíme najít náboje. Co to je? Házet si stěhovejma koulema? Mám láhev schovanou ze včerejška. Mají ty, ježišmarja, jak se řekne česky, intern. To je prostě takový ten, co se zaučuje. Intern je...
Stážista, tak, stážista. Mají stážisty, kteří se na takových stanicích učí, kam vlaky přijíždějí jednou ročně. Tahle stanice je však docela divná, nebo velmi divná. Byla zřízena pro starého muže, který žije ve vile na vrcholku hory. Připomíná ti to něco? Možná pije krev a spí v rakvi taky. Doufám, že ne. Ok, Dracula. Přijď se na mě podívat dneska. Co je ta značka? Co to je? Co to je? Co to je? Co to je za symbol tady? Dobrá. Tady žádný pistole, náboje nejsou. Oh. Oh. Stoupáme nahoru, nahoru. Víš, jen víš, tam já mířím. Ok. Je tohle. Ah, pistole, super. Mě je zajímavé, jestli tak hra, to je opravdu random. A nebo jestli třeba ví, jo, jestli má třeba nastaveno tam, že hráč má náboje méně než X. To znamená, vygenerujeme na této mapě náboje. Jo, jakože pozná, že má málo nábojů, že bych to třeba nemusel dát, tak mi vygeneruje automaticky náboje. A nebo jestli to je úplně náhodný, nebo jestli to je daný, to co kde je. A nebo nevím, nebo třeba jinak, ale vždycky, když mi dochází náboje, tak je najdu prostě. Starý něco, okej, tuška tam byla asi, nebo tak nějak. Jsem na tím teďka nedávno přemýšlel, jsem si říkal, že by jako zabránilo tak těm takzvaným softlockům, že se zaseknete ve hře, aniž byste jako, jo, že bych třeba šel, zapomněl si vyrobit náboje a šel na mapu, kde si prostě nemůžu, já si nemůžu vrátit a vyrobit si ty náboje. A najednou bych byl tady v zóně, kde si prostě nemůžu, přes kterou se nedostanu, protože prostě nemám náboje. To je pořádná hacienda. Jo, takže třeba, takže ta hra třeba jako by to ví a schválně mi tam hodí jako náboje. Nevím, je to možný. Je to možný. Zabránilo by to tak těm takzvaným softlockům, že se zaseknu prostě a nemůžu jít zpět ani dopředu. Nějak. Socha. To je kostel tohle, ale co to je? Člověk v sobě stále musí mít chaos, aby zrodil hvězdu. Okay. Překlad ne zcela možná přesný. Au. Ok, proč ne? Já věděl, že tady mám zvonit. Se určitě objeví všude zombíci. Prázdné, nebo ty potvory. Počkej, to už mě vede dál, já chci ještě prozkoumat tady další. Tady je místností, věcí, tady počkej, tady něco bylo. Hlášení, nebo zprávy, zákaz vivisekce. Peder Jung, okay. To vede dolů. Je zpráva nějaká. Teodore, s politováním musím odmítnout. Dokonce tvá pozice a osobní konekce s členy rady nemůžou ovlivnit mé rozhodnutí. Obávám se. To je slovo sled. Chci tě informovat, že dopis s tvojí nabídkou byl předán přímo generálnímu zástupci, nebo jako žalobci. Doufám, že tě neušetří. Vyšetřovatelé přijedou, připrav se je přivítat. Martin. What? Doufám, že to není taková, tohle, že není ta hra, kde prostě můžete něco snadno minout a tím přijdete o značnou část příběhu. Tady jsou kamery mimochodem. Kamera jedna. No furt lepší tady, než kamery v tom, v těch koupelnách a v ložnicích, jak měli v tom jednom hotelu klíč.
Jako říkám si, že můžete snad no, asi minout tady věci, no, ale bylo by to škoda. Upřímně jako v tomhle případě mám radši hry, které vás jako vedou za ručičku v tomhle ohledu, když jde o příběh. Počkej, to je padlo tady to spadnou ty židle dolů. What? To je něco, co bych vytvořil v Minecraftu. Ty jo, tohle to si udělat v Minecraftu. To by bylo dobrý. Uh-oh. Oh! Oh! Máme brokovnici, to dáme. Dobrá. Co jste dělal, ty jo? XL, tady jsou dveře, já vím ještě, ale... Oh no. Já jsem měl vzít tu brokovnici do prčic. Já vždycky se bojím vzít tu brokovnici na tom lácení, když bych potřeboval vystřelit, tak nechci plejtvat municí. To je na skále tady, ty jo. Jo, uniforma strojvůdce, počkej, tady musím jít ještě sem teda. Tady tohle šlo ještě vzít? Ne, okej. Okay. Tady se dělí nějaký divný masakry. Oh no. Počkej, tebe zmlátíme. Oh. A vás zkusíme dostat co nejblíž. A prázdno. To nevyšlo. OK, tak aspoň jeden náboj takhle. Dobrá, škoda. Co je tohle? Co klece, ne? Tak klece. Už tady dělí nějaký šílený experimenty. To byl nějaký blázen. Oh no. To byl nějaký magor. A teď otázka, jestli dělal jako experimenty ve stylu, že on to způsobil, anebo experimentoval na tělen z těch potvorách a snažil se to třeba zvrátit, nebo něco. To je úplně novej, pozor, ten je zase novej. OK. Počkej, tam byl vchod dolů, ale já jdu tudyma. Oh no. Tady taky to vedlo z toho stolu, nebo z toho, z té postele, z toho lehátka dolů. No já potřebuju, nejsou tady nějaký kotrmelce, jakože se vyhýbáte? Že bych udělal kotrmelec dolů, vzal tohle, hodil to po nich a budu, prásk. Oh, double kill. To dopadlo líp, než jsem čekal. Počkej, vezmeme tady něco. Tady se dá projít, já to vidím, ale to půjde určitě pak ven. Ale prvé vezmeme tohle z toho. Já nevím, jestli to mám položit a pak do toho třeba střelit, anebo to držet a hodit to případně. Jo, hození nebyl ideální, ale dobrý, a to přežijeme už asi, doufám. Kolik je ty krása, já jsem chtěl vždycky... Oh, wow! Oh, vy musíte zmlátit, jasně, oni na vás skočí a vy musíte zmlátit, holy shite. Oh no. Ty jsou pěkně hnusný, ale tyhle šmejdy, já se můžu vylečit, já vím jak na to kvečkem, ale nechce se mi teďka... nechce se mi se léčit. Přímě. Co to je obrovský tohle? Cold the sky, zavolejte nebe. Co to je mrtvola? No teď mi ta hra náboje nedá, no, jsem to možná příliš zakřikl. Nebo... Jsem si myslel, že mě ta hra chrání před... To je možná budu muset použít. To je obrovská nádrž, všechno to kape do toho. Všechno to tady se zbíhá a on to tady pije. Nefungovalo to.
Rozumíš mi vůbec? Nefungovalo to. Jo, super. Mám ti tou brokovnici napálit do ksichtu rovnou, nebo až za chvilku? Na pokus to stálo. To je všechno? To je všechno? Víc tady nefungovalo to? OK. Jsem doufal v nějaký epičtější dialog, řekněme. Zajímavější. Víc odhalující. Probouráme. Jdeme domů. Toť vše asi. Že jo? Doufám, že jsem nic neminul. Ježišmarja, to bude zase, jestli jsem něco minul, to budou zase... Já myslím, že jsem nic neminul, protože ještě v rychlosti tam dojdeme. Můžeme. Jsme tady kousek, ale myslím, že jsem nic neminul. Tady to jsme přečetli. Tady tyhle dveře jsem neotevřel, to je pravda, jako no, ale nevím, jestli je to k něčemu důležitý asi. Asi ne. A tyhle dveře jsem neotevřel. Tak. Klíč. Klíč jsem potřeboval k něčemu. Asi jo. Ale jestli jo, tak mi to... Tak jsem to nevěděl, neviděl. Dobrá, ale myslím, že jsme všechno odhalili. Tajemství Theodora. To já už si nepamatuju, kdo to byl, Theodor. Tuhle hru bych si chtěl zahrát jako v jednom kuse. Na posezení, takzvaně, jo? Jako naraz prostě. To by bylo super. Takhle, jak to natáčím, tyjo, Bob Den, to je... Nemám bohužel příležitost moc to natočit jako naraz. Tak 2-3 díly max, ale... Ježišmar, to by bylo super to nahrát všechno naraz, nebo zahrát si to všechno naraz. 6899. Jedeme dál, jedeme do dalšího dílu. Dobrodružství pokračuje. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry The Final Station. Stanice ještě stále není finální, možná příště, kdo ví, uvidíme. Každopádně ještě jednou díky, pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.